Zdar děcka, já vás dneska zdravím a musím vám říct, že jsem vůbec neměl v plánu dělat vlog, protože o víkendu jsme měli tolik zájezdu, že jsem z toho úplně ztratil hlas. 2 dny jsem mluvil jako Dalibor Janda. Nevím, jestli je to sexy nebo trapný, každopádně napište mě do komentářů a třeba začnu dělat vlogy jako tento kultovní klasik. I když teda nemám to háro. Teďka už je ten hlas lepší, takže můžu udělat vlog. A dneska ráno jsem měl nějaký telefonáty. Musím vám o tom říct. Hned po ránu mě volal kámoš a říkal mě, že chystá nějaký biznis v Emirátech, tak jsme se bavili o surfování. A kámoš říká, no víš co, v těch Emirátech prostě ta žena má menší hodnotu než pes. Samozřejmě úplně pravda to není, ale něco na tom je. V určitém aspektu samozřejmě postavení žen v arabském světě, i když, a to jste možná nevěděli, často právě v těch arabských zemích jsou ženy těmi krky, které otáčí hlavami těch mužů. A můj poradce Alda ještě dodává, že jsou to speciálně tedy ženy ve starším věku. A proč to tak je? Tak prý proto, že ze začátku ty ženy nemají velký majetek. No a když se mají vdávat, tak samozřejmě musí být vyplaceny tím věnem. U nás je to naopak. U nás dává věno rodina té nevěsty. V arabských a muslimských zemích samozřejmě věno dává ten manžel, tedy budoucí manžel, respektive jeho rodina. No a často nemají dost peněz na to, aby si tu manželku koupili. No a potom tedy nemůžou mít holku, no a svou sexuální energii často ventilují směry, které samozřejmě nejsou až zas tak přínosné pro společnost. Ale samozřejmě, jak ty ženy stárnou, tak získávají postupně ten majetek a v tom vyšším věku, tedy ve věku babiček, jim disponují a mají tudíž relativně velkou moc. Takže to jenom, abych vysvětlil, protože někdo si myslí, je to tak nebo tak. Děcka, úplně černobílý to není. V konci konců, my se úplnou pravdu nikdy nedozvíme, pokud nebudeme žít za zdmi těch arabských rezidencí. Avšak, já jsem dneska nechtěl mluvit o Emirátech, ale o Ostravě, protože jeden z dalších telefonátů, který přišel dopoledne, byl z Ostravy. I když teda to telefonní číslo bylo pražský, jo, takže už to samo o sobě je podezřelý, když vám volá někdo s ostravským přízvukem, ale s pražským číslem. Takže volala mi slečna s ostravským přízvukem, pražským číslem a chtěla zařídit zájezd z Brna. Představila se jako osobní asistentka prémiového klienta nejmenované banky. Nemám potřebu tady dělat reklamu nebo antireklamu určité bance. No a já říkám teda, vy jste jako osobní asistentka nějakého borca, co má na účtě x desítek mega a za to má teda tady tu službu, že si může zavolat osobní asistentku. A slečna v Ostravě říká, no my to tak teda máme, tu službu, no. A já jsem se tak zamyslel nad tou Ostravou. Mimochodem, věděli jste, že Dalibor Janda je taky ze severní Moravy, přesně teda u hranic na Moravě. Kdybyste chtěli vidět Dalibora Jandu naživo, tak poslední víkend v únoru bude v klubu 007 u Tišnova. To je taková ta věc uprostřed pole, když jedete z Brna na Lond, tak to vidíte po pravé straně. Já si vždycky říkám, když jedu na Vysočinu snowkajtovat, co to je a kdo tam třeba vystupuje. Tak teď už to vím, Dalibor Janda o půlnoci. Ne, děcka, nedělám si srandu, ono to fakt asi není až tak lehký být umělcem. Prosím vás, to jsem zase odběhl od tématu, já už vidím, jak některé divačky právě teď dávají oči v sloup, zpátky do Ostravy teda. Takže dívka se teda představila jako osobní asistentka služby prémiového bankovnictví a že by tedy pro klienta chtěla zarezervovat zájezd do Říše. No, tak miláčkové, já vám teďka vysvětlím, jak rychle je rezervovat zájezd se CitySky. Najdete si na stránky CitySky, kliknete buď to na rezervace nebo na termíny, anebo můžete rovnou v pravém sloupci vybrat zájezd, na který chcete jet. Zadáte jméno, příjmení, logicky potřebujeme vědět, jak se jmenujete, že jo? Potřebujeme kontakt, to znamená e-mail na potvrzení rezervace a taky telefon. V případě, že by se nedej bože něco stalo na horách, tak se s vámi musíme spojit. Potom tam taky napíšete adresu, což je dobrý, protože třeba když se někdo rezervuje z Ostravy na zájezd z Brna, tak si můžeme všimnout, že mohlo dojít chybné rezervaci. Ale samozřejmě může to být taky dobrá rezervace, protože můžete jet z Ostravy
do Brna za přítelkyní a pak jet z Brna teda na zájezd. Takže celá tato rezervace vám zabere několik desítek sekund. A samozřejmě pokud tuto rezervaci děláte podruhé, tak ty vaše údaje tam váš prohlížeč již uloží a předvyplní, takže vám ta rezervace zabere několik sekund. Teďka si uděláme takovou malou anketu, jestli lidi jsou 100, si sami rezervovat bus, vlak nebo třeba letadlo, anebo jestli na to někoho potřebují. My tady máme krásnou účastnici Janinku, dobrý den. Zdravím vás. Dívejte se na Janinku, taková krásná tuzexová. Máte taky asistentku? Nemám asistentku. Já si teda myslím, že spíš ve vašem případě by přijel právě ten milionář v tom Porsche Cayenne, zabrzdil by a nabral by vás, odvezl by vás nahory. Umíte lyžovat? Dá se říct. Dá se říct. A na horách už jste byla letos? Nebyla. Nebyla? Vy jste byl? No tak já jsem byl asi tak 50krát. Ale... No vidíte. A co kdybyste jela s náma? Když budu chtít, tak mi můžete dát na sebe kontakt, můžu využít vaše služby. Děkuji moc, budeme se těšit. Děcka, já tady mám Elizu, dívejte se na to, jaká kočka z Francie. Très enchanté, je to vy. Enchanté, Eliza. A děcka Eliza je úplně z těch největších, nejlepšejších Alp z Grenoble. Vous êtes de Grenoble? Oui. En fait, c'est la ville olympique. Oui. Děcka, to je totiž taky olympijské město, teďka je olympiáda a Grenoble. Je pense 1968. Oui. 1968. Je to tak, no? Oui, to jsme nebyli ještě na světě, ale... Ale i přesto si to pamatuju. Grenoble, c'est une ville très jolie, il y a des montagnes, les deux Alpes, Alpes d'Huez, il y a de la Grave, il y a de grandes stations de ski. De ski, oui. Vous êtes le skieur? Oui. Oh, super, si vous avez bon temps, d'ici, vous pouvez voir les Alpes. Oui. To jste možná neviděli, děcka, když je hezký počasí, odsaď můžete vidět Alpy. 120 km. D'accord. 120 kláků, jo? 120 km, ici. Qu'est-ce que vous faites ici à Brno? Je suis en vacances. Vacances? Vacances? Oui. Toute seule? Non, je suis venue voir une amie qui habite ici. Ah, avec les bus, avec avion? L'avion. Avec l'avion. Ok, donc j'ai une question, si je peux. Quand vous faites la réservation, est-ce que vous faites la réservation pour vous? Est-ce que vous appelez quelqu'un? Ok, vous faites la réservation pour moi. Non, j'ai fait la réservation pour moi. Ah, c'est bien. Est-ce que vous avez du temps? Faites la réservation. Oui. Ok, il y a des gens qui sont très riches. Oui. Okay. Ils sont très riches, ils pensent qu'ils sont plus importants que les autres. Okay? Oui. Ils appellent quelqu'un. S'il vous plaît, vous pouvez faire la réservation pour moi dans le site internet de City Ski, des voyages de ski. Parce que je n'ai pas de temps de faire la réservation. Oui. Qu'est-ce que vous pensez de ça? Bah, je pense que les gens sont tous pareils, on ne devrait pas être plus important l'un ou l'autre et faire les choses par soi-même. Comme ça, les gens sont tous pareils. Oui. Nous sommes des dieux. La même chose, hein? Ah bah tout à fait. C'est pas comme ça. Il y a quelqu'un qui est plus important qu'un autre, hein? Non. Merci, merci. Merci. Très enchanté. Donc, nous sommes tous cousins. Oui. Nous sommes tous cousins. Všichni jsme bratranci a sestřenice na tomto světě. Všichni jsme si rovni. Akorát teda, že někteří jsou si rovnější, protože jsou bohatší a mají teda asistentku. Ale Eliza říká, že by to tak nemělo být, že bychom si prostě měli dělat ty rezervace sami. A myslím, že už někdo volá. A asi bude chtít rezervovat zájezd. Ok, Eliza, très enchanté. Enchanté. Čau, čau, čau. Děcka, a tady je Mariana. Hola. Hola, mucho gusto. Mucho gusto. Qué linda de México, jaká kočka. Mariana tady cestuje, právě přijela z Vídně vlakem do Brna. Desde Viena a Brno con tren. Mm-hmm. Ok? Una hora media. Hora y media, más o menos. Qué bueno, qué bueno. Es muy cerca aquí, Viena. 120 kilómetros. Sí. Una pregunta, ¿ok? Dime, vas. Si tú viajas con tren o con bus, ajá. ¿Tú compras tu billete? Sí. Ok, tú vas a internet, tu nombre, apellido, todo, carta, todo, 10 segundos y compras el billete. Sí. Bueno, organizamos viajes de esquiar. Ok, qué padre. Tenemos gente muy ricos, ¿ok? Ajá. Que pagan a alguien... ¿Qué van a organizar? Ok, llaman, por favor, yo quiero reservar. Por ejemplo, ¿tú también utilizas a alguien que reserva el billete por tú? A veces le pido a mis hermanos que lo hagan, pero por lo general procuro hacerlo yo, lo prometo. Okay. Takže Mariana říká, že vlastně taky tak dělá, že poprosí svoje sourozence, aby jí zarezervovali lístek. Ok, ¿Brno te gusta? Muchísimo, recomendadísimo, vengan a Bruno. Me gusta también México.
¿En serio? Yo escalé la montaña más grande de México, Pico Orizaba. Sí, en Veracruz. Y también fui a Acapulco, fui del sur, toda parte a Baja California. Okay. Me gustan las olas por surfear. Ajá. México, muy lindo, muy lindo. Y gente muy amable. Mucho gusto, Mariana. Chao, chao. Chao. A je tady s námi Michal. Ahoj. Michal takto tematicky, úplný olympionik. Umíte lyžovat? Trošku jo. Super. Michale, co si myslíte o tom, že třeba vy a já jedeme lyžovat, tak se zapíšeme na zájezd, jo? Za pár sekund a jedeme lyžovat. A někteří lidi, takový třeba, co si myslí, že jsou lepší než ostatní, na to mají asistentky. A ty zavolají a poprosí teda o registraci. Mm-hmm. Tak, když na to mají peníze a je ta služba dostupná, když ji někdo vymyslel a jsou za to ochotní lidi platit, tak proč ne, no? Jo. Dneska už jsou lidi ochotní platit úplně za všechno. No právě. Třeba vyvenčí psa. Tak. Nechtějí venčit, tak někdo za ně vyvenčí psa. Já myslím, že když někdo normálně jako má psa, ale nemá čas ho venčit, tak proč ho má vlastně toho psa? Michale, kdyby byste s náma chtěli lyžovat, zvládl byste těch 10 sekund, abyste se registroval? No jasně. Já myslím, že byste to zvládl. No, díky moc, tak jo, čáko. Mějte se zatím, nashledanou. Mezitím, co já natáčím vlog, Alda se zdokonaluje ve španělštině. Aldo, co už umíš? Hola! Ahoj! A Mariana se učí moravsky. Mariana, ¿qué puedes decir en la lengua morávica? Ahoj! Děkuji! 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 Naschledanou! My se s váma zatím loučíme tady ze Špilberku a ciao, going out!